já jsem Monča. Ahoj, já jsem Wendy. Dneska máme super video. Jsme typické Češky. Jíme rohlíky, pijeme pivo, snídáme chlebíčky. Uvidíme, jaké je naše skóre. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Like and subscribe. It's important for us. And for more, go to Slowcheck website, Patreon, or our office in Brno. Tak, Mončo, mám tady větrník. Máš ráda větrník? Nemám moc ráda větrník, ale moje maminka miluje větrník. A co ty? Já taky nemám ráda větrník. Pro mě je to moc sladké. To je pravda. Ale vím, že Češi to obvykle mají moc rádi. Odpoledne ke kávě. Ano, tak my nejsme typické Češky. Nemáme rádi větrník. Tak, otázka. Piješ becherovku? Nepiju často becherovku, ale když mi v baru někdo řekne pojď na panáka, panák to je malá sklenička alkoholu, tak já si dám becherovku. A ty? Já nemám ráda becherovku. Ale náš prezident má moc rád becherovku. To je pravda. Ten je typický Čech. Ano. Tak, mám tady vánočku. Děláš vánočku doma? Bohužel nedělám vánočku, protože ji neumím. Myslím, že je to moc komplikované dělat vánočku. A ty? Souhlasím. Taky to nedělám, protože neumím moc péct. Nemám s tím moc zkušeností. Rozumím. Tak. Tak, rohlík. Wendy, jíš rohlíky? Nejím rohlíky každý den, ale někdy ano. A když jíš rohlík, co na něj dáváš? Dávám na něj nějaký sýr, možná žervé nebo lučinu. A ty? Já mám ráda rohlík, marmeládu a máslo. Klasika. Tak, mám tady pivo. Mončo, chutná ti pivo? Chutná mi pivo. Ale nepiju ho moc často. A ty? Já taky nepiju pivo moc často, ale docela často piju nealko pivo. A proč? Protože mám ráda chuť piva, chutná mi pivo, ale nemám ráda efekt alkoholu. Takže rozumím. nealko pivo, to je ideál pro mě. To je pravda. Chlebíček. Máš ráda chlebíčky? Mám ráda chlebíčky a včera jsem byla s kamarádkami v cukrárně, kde měli chlebíčky. A dali jsme si chlebíčky. A ty? Jo, chlebíček mám moc ráda. A s čím? Se šunkou a vajíčkem. Já mám ráda česnekovou pomazánku. Chlebíčku. Super. Tak. Klobása, chleba a hořčice. Máš to ráda? Ne, nemám ráda klobásu a skoro nikdy klobásu nejím. A ty? Já taky ne. Já nejím maso. Já jsem vegetariánka. Takže klobása není jídlo pro mě. Ale mám ráda chleba a hořčici. Hořčici mám taky ráda. Tak, další. Bábovka. Jíš bábovku? Nejím jí moc často, protože obecně nemám ráda sladké jídlo. Takže pečeš někdy bábovku pro někoho? Pekla se bábovku možná 3x nebo 4x v životě. A ty? Já mám ráda bábovku, ale nikdy ji nepeču. Ale moje maminka nebo babička bábovku dělá a to mám ráda. Dělá kakaovou bábovku?
Asi ano, ale já preferuju Margotovou, kde je tyčinka Margot. Zajímavé. To jsem neznala. Dám ti recept. Tak. To je koláč. Máš ráda koláče? Mám ráda koláče, protože mám ráda tvaroh, To ale je tvaroh, to bílé. nemám ráda mák. Nemám ráda mák, protože mi nechutná a taky není praktický, protože máš černé zuby. To je pravda. A ty? Ale já mám ráda mák. Mně moc chutná mák. Myslím, že to je můj nejoblíbenější koláč. Wow. Makový. Super. Tak, kyselé okurky. Máš ráda kyselé okurky? Mám je ráda, ale nejím je často. Nevím proč. A ty? Já taky mám ráda okurky, ale taky je nejím často. Jednou za měsíc, jednou za 2 měsíce. Trdelník. Kontroverzní věc. Ano, Mončo, máš ho ráda? mám ráda trdelník a mám ráda atmosféru, když si můžu koupit trdelník na trhu nebo na trzích a chutná mi. A ty? Já jsem nikdy neměla trdelník. Nikdy v životě. To dej si Češka. Tak a poslední. Kapr. Co ty a kaprvendy? Mám ráda kapra. Chutná mi. To je taky trochu kontroverzní, protože vím, že hodně lidí nemá rádo kapra. Já. To si Já nemám ráda kapra a nejím kapra ani na Vánoce. A co jíš na Vánoce? Preferuju řízek. Aha. Ale moje rodina jí kapra, ale já ne. Tak jo, tak No, to super. jsou všechny symboly. Jaké je naše skóre? Jsme typické Češky, nebo ne? 50/50. 50/50. Tak jo, A co ty? Ty jsi typický Čech nebo Češka? můžeš napsat do komentářů, co máš rád nebo ráda a co nejíš. Ještě mám bonusovou otázku. Nosíš ponožky v sandálech jako typický Čech? My nosíme slouček trička a jestli taky jedno chceš, podívej se na náš e-shop. Co máš na tričku? Mám tady rohlík, pivo, ponožky v sandálech, vánočku. Já mám becherovku, koláč, chlebíček, klobásu a hodně dalších věcí. Pokud se ti tričko líbí, můžeš si ho taky pořídit. Děkujeme za shlédnutí a měj se hezky. Ahoj! Čau!